Inovace a přidaná hodnota, to jsou témata, která se v české ekonomice stále skloňují. Otázkou ale je, jak aplikovat i takové inovace, které možná na první pohled nemusí být vidět. Téma, které rozeberu s Michaelou Bauer, členkou představenstva ČSOB, která má na starosti právě inovace. Dobrý den, vítejte ve studiu Summit. Dobrý den a děkuji za pozvání. Michálo, dnešní summit je hodně o trendech práce. My jsme se tady už ve studiu Summit třeba s nobelistou Daronem Acemoglem bavili o tom, jestli nás může nahradit umělá inteligence nebo ne. Pojďme si možná vybavit třeba i tu jeho přednášku tady. Co vás nejvíc zaujalo? Tak to je ta výhoda, když jdete po nositeli Nobelovy ceny, co k tomu máte dodat. Takže já jsem samozřejmě se spoustou těch věcí souhlasila z toho pohledu, že to má podložené daty, takže opravdu nejde nesouhlasit. Je pro mě zajímavé vidět, jak na tom přemýšlí vlastně v tom delším horizontu. Bylo zajímavé vidět, jak jsou tam zjevné i nějaké historické paralely. Mě osobně zajímalo samozřejmě, jaký vliv, a to možná nebyla ta nejpozitivnější zpráva, může mít AI na profese z pohledu genderu, protože jednu z těch věcí, která nebyla na slajdech, ale kterou potom pan Acemoglu říkal v otázkách, byla, že podle zatímních výzkumů, které dělá, mu vychází, že AI víc ohrozí typičtěji ženské profese. Takže to je něco, co úplně nechceme, protože zároveň velká část té jeho přednášky byla i o tom, jak víc ženy zapojit právě do toho pracovního procesu, protože jak nám populace stárne, tak je to určitě, já to tak ošklivě nazvu, pracovní síla, zdroj, kterou minimálně u nás a ve střední Evropě zvlášť opravdu hodně zanedbáváme. My jsme se s ním bavili také o tom, jak inovace aplikovat tak, aby nám byly prospěšné. Tak teď ne z toho akademického pohledu, ale z vašeho praktického pohledu, co si myslíte, že se změní v tom pozitivním slova smyslu, nejenom na trhu práce, ale možná třeba i v bankovnictví? Tak ono se toho měnilo strašně moc v posledních letech. My vždycky říkáme, že bankovnictví je v základu pořád stejné, protože ono opravdu existuje stovky let. Ty produkty, které my různě vymýšlíme, domýšlíme, zase v tom základu jsou strašně staré svojí povahou. A co se mění, je ta technologie, která nám vlastně umožňuje úplně jiným způsobem doručovat klientům, kde samozřejmě o tu reálnost v čase, to od těch skoro týdnů, kdy vám někdo v 15. století vezl peníze, po ty milisekundy, kdy dneska převádíte z účtu na účtu, je právě důsledek toho, jak přispívá technologie do bankovnictví. V tom finančním světě i v České republice podle našich průzkumů, máme takový index inovací, se nám ukazuje, že vlastně i česká populace je nejvíc spokojená s tím, jak se inovuje ve finančním světě. To neříkám proto, že v něm pracuju, ale na tom opačném konci asi 32 oborů, na které se pravidelně ptáme, je bohužel velká část státní správy, kde je opravdu obrovský kontrast mezi tím, co už dokázaly banky nebo finanční domy obecně, a tím, kam se bohužel, co se týče digitalizace, zatím stát nebo třeba zdravotnictví nedostali. ČSOB, pro kterou pracujete, v jejíž centrále se právě teď nacházíme, je v jednom aspektu velmi inovativní a to je aspekt sociálního podnikání. Protože ČSOB spolupracuje se sociálními podniky, tak jak vy tuto spolupráci vnímáte? Tak já ji vnímám naprosto pozitivně jako člověk a jsem moc ráda, že vlastně pracuji ve firmě, která podporuje a spolupracuje s několika, to vlastně není firma, jsou to různé spolky, aktivity, projekty, které podporujeme. A neděláme to vlastně čistě z toho altruistického důvodu, děláme to i proto, že opravdu vidíme přidanou hodnotu a vlastně s lidmi s různým znevýhodněním opravdu je radost pracovat, protože mimo jiné tam nacházíme obrovskou flexibilitu. Takže
tam, kde jsme schopní vlastně tyhle kolegy a kolegyně zaměstnat, tak oceňujeme nejen to, že jsou vlastně schopní dělat velkou spoustu prací, které tady v bance máme, ale je to právě i ta možnost a jejich ochota dělat na různé částečné pracovní úvazky, které pak vyhovují nám a vyhovují i jim. Jsou to právě tyto inovace, ty částečné úvazky, protože vy spolupracujete hodně s Kolibříkem CSR, který právě se věnuje i tomuto propojování znevýhodněných osob se zaměstnavateli. Jsou tam i jiné inovace, které vidíte? Musíte třeba upravovat pracovní prostředí speciálně pro tyto zaměstnance? Částečně ano, částečně ne, protože tak sama vidíte i tuhle budovu, my jsme v celku vybaveni a zařízení, zejména tady v Praze, ale i vlastně v dalších našich lokalitách, kde jsou, řekněme, takové ty útvary ústředí, kde se ta spolupráce odehrává. Ty budovy jsou vlastně moderní a není ve velkém potřeba dělat něco dalšího extra. Co ještě čeká ČSOB v ohledu inovací v následujících měsících nebo nejbližších letech? No, já vím to, co vím, ale s tou rychlostí, se kterou nás technologie a zejména umělá inteligence, řekla bych skoro každý týden překvapuje, tak si netroufám podobně jako Daron Acemoglu, o kterém jste už mluvila, ani odhadovat. Ale jistota je v tom, že my rosteme dál, chceme se posouvat, chceme být i našim klientům co nejužitečnější. Takže i v technologiích, kterých používáme v bance spousta, se přizpůsobujeme, přidáváme do toho našeho rejstříku ne všechno, co se myhne. V tomhle jsme právě že opatrní a zodpovědní, máme obrovskou zodpovědnost, jsme regulovaný obor, ale pracujeme s nejnovějšími technologiemi a i v těch příštích měsících budeme hlavně tak, aby to pocítil klient a v neposlední řadě samozřejmě i naši zaměstnanci, pro které to taky bude užitečné. Tak já držím palce, ať vše vyjde tak, jak si přejete. Michaela Bauer byla mým hostem ve studiu Summit. Já vám moc děkuji. Moc děkuji, hezký den.